Starte lidi u dalšího videa. Dneska mě budou testovat. Já jsem Flexi Monkey. Mě nikdo nezastaví. Ale ještě na jednoho jsem zapomněl. Počkejte, to neviděli. Je to můj kamarád Hik. Čus. Takže asi tak. A uvidíme se po stříhu, než vám... Čus, já jsem Hik. Než si ukážeme, co se mnou budeme dělat s náma s Hikou. Já jsem Hik. Tak. Hik. Máme nůž. Kdo víc vydrží. To jste nikdo neviděli? Druhý pokus. Boom. Hik to podržel. Která je maličká, takže půjde těžko trefit. Jenom mám plešku nahoře. Boom. Trefa. Přímo do obličeje. Takže počítejte si 1-0. 1-1. 1-1. Oba dva přežili. Takže za chvíli začneme druhé kolo. Takže druhá část počítá, nebo druhý kolo počítá, kdo vydrží 3 střely touto zbraní. Flexi Monkey. Krásně. Boom. Netrefil jsi? Já nevím, ale tak Flexi Monkey je odolná. Proč ne? Dáme ještě 2 střely. Boom, ruka. A další. Boom, krk. Takže u Hika. Jdeme na Hika. Hik. Máme tu Hika. Boom. Ten už nebude živát, jestli spadne. Tak to bude znamenat jeho ztrátu bodu a můžeme vidět, to nefunguje. No tak to vidím ten konec. Jděte na to. Boom. Promiňte, že jste neviděli jeden pokus, ale to nevadí. Teď to bude nejhezčí dotaky. Boom. A Hik žije. Takže 2-2. Takže tady můžeme vidět tento laser tady z té střelné zbraně. Vidíme, že jsme se na ně přichystali. A máme tu Flexi Monkey. 2 střely to jsou. Boom. Vedle? Nebo já nevím. Tamhle Hik. Napište do komentáře, ale já bych to počítal. Jasně, tohle. To asi lepší. Máme tam vzadu tu. Musíš trochu to. Míříme na hlavu. Počkej, já nemám nabitor. Tak pojďme, jeden furt. Do hlavy nebo na břišáky? Otestujeme břišáky. Boom. Tak co si? Tak teď jdeme na Hika. Že máme tu Hiky. Možná to moc nevidíte. A Hik spadl. Dáme mu ještě druhou šanci. Tak Ty lepší záběry. Hik má druhý pokus. Dáme mu to asi na ruku. A Hik to vydržel. Takže 3-2. Takže Tak lidi. největší kalibr, malá pistolka. Na Hika to začíná. Do ruky by to mělo jít. Ona je silná, jak můžete vidět. Možná si to slyšeli. Vám, že Hik nám nepraskne. Ale Hik to drží. No tak tady Flexi Monkey je teď na řadě. Tak nabijeme pistol a Flexi Monkey je ready. Teď musí doufat, že to... Dáme mu to asi do spánku. Vedle. Takže se bude jedno nahrazovat. Boom. Ještě jedna. Do břišáku. Ale... A toto ani nepohlo s tou Flexi Monkey. A teď to vypadá, že to bude konec 4-3 pro Flexi Monkey. A je to tak. 4-3. Takže vítězí tady tam a za odměnu s ní ještě hodíme z velkého pádu. A promiňte, ale a s Hikem. Hik
Můžeš Může říct, protože prohrál. tento dal v klidu, na něho se potom půjdeme podívat, ale teď, Flexi Monkey. prosím tě, tak pojď na to. Bum, bum, bum. Hlavně, že to nespadne na tu kytku. Jdeme se na to Překvapení. Bum. Flexi Monkey přežila. A to Budeme je asi ještě jednou. poslední kolo. Hik, pojď. Tam to Zůstal! Tak pojď teď Flexi Monkey. Jdeme se na to Počkej. A jak to dál, tak dáme ještě jedno kolo s Flexi Monkey. A teď Flexi Monkey, třetí kolo. Já to ještě vyhodím. A bum! Jdeme na to. Co to je? Bručon Flexi Monkey. My se váma ještě nahoře se vám rozloučíme, tak zatím. Takže my se s váma loučíme při dalším videu. Čau a dejte odběr, že máme tu 100, tak zatím zdar.